já jsem nemohl pochopit, že za takovou, tak nikomu jsem nic neublížil, nic neudělal, že za to můžu dostat 10 let, rozumíš? Tak proto v tom okamžiku já jsem se rozhodl, že tohle to nemůžu odsedět, poněvadž je to nespravedlivý, že se musím pokusit o útěk. Běží jeden zákona, běží jeden neskoná, běží jeden zákona, běží. Prosím.